Druhý ročník Útěchovského Country Festu se bude konat v sobotu 8. září ve sportovním areálu v Brně Útěchově. Od 14 hodin zde můžete vidět a slyšet skupiny Sakrapes, pozdní sběr Pavla Váněho a také cymbálovou muziku Radegast. Hlavní hvězdy odpoledne a večera jsou pak banjo band Ivana Mládka a brněnská Bokomara. O večerní zábavu se postará domácí skupina Prakl. Folkové a country festivaly jsou mezi milovníky tohoto žánru alfou a omegou letních dní, proto je s podivem, že v Brně a okolí žádný takový festival nebyl. Až do loňska. To se zrodil Útěchovský Country Fest. Hezké odpoledne, dobře se bavte, zdraví vás Zbyněk Loucký, ale hlavně teď se už musíme dostat k tomu všemu, co nás tady hned čeká. Tak kromě toho grilovaného masa, který vypadá dobře, taky ty klobásky a ten burčák, pro vás máme spoustu skvělé báječné muziky a hudby. Letos v sobotu 8. září už se konal druhý ročník této akce. A po vzoru toho prvního opět vsadil na osvědčená jména v branži. Na pódiu jste odpoledne a večer mohli vidět a hlavně slyšet skupiny Pozdní sběr, Sakrapes, Prakl, Radegast nebo dvojici legend brněnské hudební scény Pavel Váně, Pavel Kopřiva. Festival se od počátku snaží o prolínání hudebních žánrů, což letos dokumentoval i jižanský rok pozdního sběru v klasické cymbálové sestavě hrané rockové, lidové i folkové skladby v podání Radegastu nebo rocková klasika na kytaru Pavla Váněho a housle Pavla Kopřivy. Hlavními taháky festivalu pak byl banjo band Ivana Mládka se všemi hvězdami, Milanem Pitkinem, Ivo Pešákem, Libunou i Lenkou Plačkovou a brněnská Bokomara. A jaké to v Útěchově bylo, poslechněte sami. Když se přiblížíš travou kupatí, vítr od jezer, vlasy střapatí. Má jméno Pálava, bílý kamení. Mamlí se toulá a snad to nebolí, že ztrácí ten svůj dětský ráj, že ztrácí ten svůj dětský ráj. Bubínek vládí z prohraných her, s nimi dál, kde si v zahradách, když slunce zapadá, v srdci nezabuší a tma je jak tér, hledí se na duši, nedá mě spát. Říká mi Lindo, ty moje holka upatlaná, proč má pusa není aspoň jednou slaná? Co dělat marmeládu prostě ráda mám. Já jsem divoká, když na mě šahá někdo černej, no tak já to neovládám, jo.
I přes občasný déšť žádný z návštěvníků určitě nelitoval cesty ani pár korun za vstupné. Festival se i druhý rok vydařil. Dal nám tak naději, že byla založena tradice a že se v roce 2008 můžeme těšit už na 3. ročník. Takže za rok ahoj v Útěchově. A věnce už tu nás navzájem spoutá. Vpletu ti do vlasů ostravskou klobás s láskou, pak přidám jelito. Ach ano, koní to, jsme tady vtěsnaný, paplátky sekaný, ať se čas nestrácí. Jsme párek svlékací a basa.